Vážení diváci, vítám vás u pravidelného kulturního přehledu. V místním společenském sále se v sobotu 16. března uskuteční tradiční burza oblečení pro děti. Lidé tady budou moci kromě oděvů pořídit například také sportovní potřeby, hračky nebo obuv. Na místě bude k dispozici i dětský koutek. Burza se koná od 9 do 11 hodin. Tachovské KVK Centrum Aktivity, dříve KVK Centrum Ancora, připravuje na úterý 19. března další pokračování zdravého vaření. Připravena bude praktická ukázka toho, jak uvařit zdravé jídlo, které účastníci společně také ochutnají. Akce se koná v místním komunitním centru, začátek je v 18 hodin. Na úterý 19. března je i následující pozvánka. V Muzeu Českého lesa se uskuteční druhá lekce letošní muzejní akademie. Tématem bude historie lékárny v Tachově. Přednášet bude lékárnice Jana Chrastinová. Přednáška začíná v 17.30 hodin. V Tachovském klubu 70 se ve středu 20. března konají zpívánky. Hostem hudebně zábavného pořadu bude ředitelka Městského kulturního střediska v Tachově, Božena Vaňková. Zpívánky začínají v 19 hodin. V místním komunitním centru KAT se ve čtvrtek 21. března uskuteční kinokavárna. V jejím rámci se bude promítat český dokumentární film Epidemie svobody, který se věnuje problematice povinného očkování. Projekce začíná v 18 hodin. Na zajímavou přednášku můžete zajít v pátek 22. března do Tachovského Revisu. Její název zní Víte, po čem v Tachově chodíte? Hovořit se bude o tajemném podzemí a pozůstacích po americkém bombardování Tachova v únoru roku 1945. Přednáší Tachovan František Soukup. Přednáška začíná v 18 hodin. V pátek 22. března se v komunitním centru uskuteční zpívaná s místní kapelou Pudeto. Začátek je v 7:30 večer. V sobotu 23. března proběhnou v areálu komunitního centra první farmářské trhy letošního roku. Prodej bude probíhat jako obvykle v tradičním čase od 8 do 11 hodin. Na sobotu 23. března připravuje Tachovský dětský sbor svůj tradiční jarní koncert. Představí se při něm všechna oddělení sboru, jako host vystoupí dětský soubor Duha z Domažlic. Jarní koncert se koná v kinosále Mže a začátek je v 17 hodin. A co nabízí programová nabídka kin v Tachově a v Boru? V pátek 15. března v Boru promítají od 17 hodin animovaný film Psí veličenstvo. Od 19.30 hodin pak akční snímek Captain Marvel. V sobotu 16. března je na programu od 17 hodin dobrodružný film Alita – bojový anděl. Od 19.30 hodin pak thriller Mrazivá pomsta. V neděli 17. března v Boru promítají od 15 hodin animovanou komedii Kouzelný park. Od 17 hodin pak film Kapitán Marvel. Ve čtvrtek 21. března tady bude k vidění premiéra nové české komedie Lovení. Začátek je v 19.30 hodin. V Tachově promítáme ve středu 20. března od 19 hodin tentokrát v kinosále ve Mži americko-anglický film Bohemian Rhapsody. Drama popisuje hudební dráhu i jedinečnou životní a uměleckou jízdu Freddieho Mercuryho od založení skupiny Queen až po památný koncert Live Aid v roce 1985 ve Wembley. Herec Rami Malek získal za stvárnění Freddieho Mercuryho zlatou sošku Oscara za nejlepší mužský herecký výkon v hlavní roli. Na neděli 24. března od 15 hodin pro vás a pro vaše děti Městské kulturní středisko připravilo v kinosále Mže divadelní představení pro děti Princezna Zemlejna. Jedná se o divadelní zpracování oblíbené filmové pohádky Zdeňka Trošky. Na divadlo pro děti i film Bohemian Rhapsody pro vás máme připraveny vstupenky předprodeji v infocentru na náměstí. A to je z aktuálního přehledu vše. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný březen.